Takže čau lidi, ale vítám mého nového videa Minecraftu a dneska to je moje nové video. Protože jsem teda Minecraftu a tady mě píšu. A dneska to je Build a sluneční mlečník. Jo, takže my postavíme si slunečník. No, počkej, jo. Slunečník, já neumím vůbec stavit, takže se to omlouvám. Jo. Hnedka neumím, takže neumím to dostavit. Začnu týhle. Jo, jinak jako, jestli se to bude lagovat, tak no, 30 FPS. Já bych takhle mohl teda natáčet, když to takhle jako, když se to tak moc se nelaguje, tak budu natáčet. Minihry bych mohl animation ne. Ještě jo, já tady černej tam dáme. Jo. A postýlku takhle krásně si tam můžeme dát. Postel, kde je postel? Kde to? Já si tam dám, třeba jestli tam bude nějaká hlava, bych mohl pak vyzkoušet. Já si postavím pajáčka, jestli to tady jde. Je to aspoň na dřevo. Nejde. Takže nevadí. Bych to nechal takhle. A moře jako. Moře nějaký. Stihnu. Také černý, to mám voda. Jo. Já jsem to nehodila. Jsem šošek. A já vím, prostě bazén uděláme. Mini. Lagy teda nejsou, protože to jsem moc rád. A proč teďka dlouho nevycházely videa? Takhle jako opěrátko, já fakt stavit neumím, já tam dám každou píčovinu, co vidím. Já jsem vám co tam zpět do hry. Já jsem fakt, já to, ani nevím, co jsem to chtěl dělat. Jo.
Oni to stavím. Fakt, já jsem filmletý. Fakt, já to lidi neumím, klidně pište pod komentáři, že to neumím. Teďka lagy, fakt lagy. Minutu, takže píšu taky v to. Aha. My si taky zapláme. Aha. Já jsem debilná, snímám ještě. Počkejte. Kdo zvoní? Kdo to byl? No, ich bin, du bist. Co to? Já mu dám. OK. Co ta žvejka na stole? Asi vyhodí. Jo, mami, já natlačím. OK, ale tak. Vy kolik oběte si do květení jako? Já nevím. Asi do 12 klidně. Dám. Kubo, potichu, já natáčím. Prosím, nevnímejte. A ne na mý foty. Naši jsem si to dala. Ještě jsem nedala. A slunečníka, ne slunečníka. Jestli za peníze, to mám 6 korun. Jim zbylo, ne? S tím desítečky. To ty jsi dal desítku? No. On jak je na Jsou si. ty jsi ale úplná jiná. Ty jsi dubis. A já jsem testejte. Já se s váma loučím. Šup.